Byli jsme si tak blízko. Náš dech se spojil, bylo to krásnější než polibek, který nepřišel. A od té doby vždy bylo to krásnější než polibek, který nepřišel. Ahoj, tady je Ražníš a já vás srdečně zdravím u Láskovin na rok 2018-2019 a Láskoviny jsem se rozhodl udělat velmi intuitivně na počátku léta. Říkal jsem si, bude to takové pěkné poděkování za 2 miliony shlédnutí tohoto YouTube kanálu. Bude to poděkování za to, že se blížíme hranici 5000 odběratelů, za vaši trvalou podporu, že to je i vlastně díky mým patronům za to, že stále podporují tento YouTube kanál. No a Láskoviny otevřu kartami jak nahoře, tak dole. A já je teď budu chvilinku míchat, abychom se vlastně podívali na to, co je pro všechna znamení inekválního siderického zvěrokruhu stejné v tomto případě. Tady nezapomínejte, že pokud nevíte nebo nejste si jisti, jaké znamení jste v tomto zvěrokruhu, tak v popisku videa naleznete odkaz, který vás přesměřuje na stránku, kde si můžete zadat své iniciále a nechat si vypočítat ten zvěrokruh a tam už to uvidíte. Nebo se můžete orientovat podle vloženého snipu, které bude následovat nebo bude předcházet, záleží na to, kam to vložím. No a potom se už můžete podívat na ty své láskoviny. A pozor, podívejte se na ně podle svého slunečního znamení, tedy kde vám stojí slunce. A pro doplnění si můžete pustit ještě ty láskoviny podle svého měsíčního znamení, tedy kde vám stojí ve inekválním siderickém zvěrokruhu měsíc. Tak, to je čistě prakticky. Nezapomínejte, že si můžete objednávat také videovýklady na mých webových stránkách rajnishpranapati.net. Zase všechny odkazy v popisku videa. Chodilo mi zmínit, že je tu speciální výklad Portrét životního partnera, který tematicky ladí s láskovinami, takže pokud chcete zapracovat na svém vyzařování, na tom, co si přitahujete nevědomě, tak zvolte pro sebe ten výklad. A nezapomínejte, jsem tady také pro vás ve Skype poradně, a to každou středu, nebo ve Skype pohotovosti v úterý, ve čtvrtek a v pátek. No, tak to je, co se té praktické stránky týče. No a já už tady budu míchat, abychom se něco dozvěděli, co je pro všechny společné, pro všechna ta znamení. Jste zvědaví? Tak jo. Vypadla mi tady karta Božský záměr. Princip nahoře je inspirace, princip dole je božská inspirace, syntéza je uzdravení a to uzdravení vede k realizaci toho božského záměru. No, mě tato karta říká, že láskoviny jako takové pro tento nadcházející rok, a vždycky to tak tvořím v létě, takže od léta do léta cirka, tak to berte pro sebe jako inspiraci, ne jako dogma, ne jako něco, co se musí nutně stát. Neberte to vyloženě na jednoho konkrétního člověka, i když samozřejmě, pokud máte životního partnera, tak si můžete podle toho trošičku ten svůj vztah pročistit. Ale protože tady máme to uzdravení jako syntézu a na té kartě máme vícero rybeček, tak vnímejte ty láskoviny ve vztahu ke svému okolí celkově. Nejenom ke svému partnerovi, nejenom ke svému manželovi, ale také k potenciálním partnerům, k platonickým láskám, ke kamarádům, k přátelům, k rodičům. Zkuste si pročistit vlastně ty jednotlivé nitky ke všem těm lidem, jako jsou tady všechny tyhle ty rybičky. A pak mi chodí, pokud máte nějaké konkrétní komplikované vztahy, ku příkladu se svojí maminkou, tak mrkněte na ty láskoviny podle data narození dané osoby.
podle data narození třeba té maminky. Ne proto, abyste se něco na tu osobu dozvěděli, ale abyste vy zjistili, co k té osobě máte dočistit nebo dovyřešit. Když to tak vezmeme kolem a kolem, můžete si pořešit v celku dost svých vztahů, když si projdete ty láskoviny. A já vždycky mám na mysli to, že je dobré si sepsat pro všechny data narození těch osob, které mám rád, a pak skutečně ty láskoviny projít a podívat se do těch míst, aby se mi rozšířil ten úhel pohledu na to, co s nimi řeším, a aby tam mohlo dojít k tomu uzdravení. A jak vidíte, je to o inspiraci, je to o božské inspiraci, kterou máte začít tak nějak praktikovat v tom svém životě, tak to, řekněme, neuspěchejte. Dejte tomu čas. Berte to tak, že když to vyslechnete, nemusíte nutně hned vidět to samé, co já v těch kartách ve svém životě, ale pozorujte v těch nadcházejících měsících, jak se to tam zobrazuje, jak se to tam tvoří. Aby ta karta, nebo aby ty výklady nebyly na první dobrou, aby nebyly prvoplánové, aby to byly výklady, které uzdravují v čase. A možná bude fajn, když se na ty láskoviny podíváte třeba ještě jednou za půl roku a zjistíte třeba, neříkám, že určitě, ale ta možnost tam je, že jste něco předtím neslyšeli, že jste předtím něco nechtěli slyšet. A ono se vám to pospojuje a dojde k tomu uzdravení v tom pravém slova smyslu. Tak si užijte svůj výklad. Já vás srdečně zdravím z kopci a vítám vás u vašeho výkladu. Doufám, že jste už naladění na své srdce, na své vztahy. No a teď se podíváme, co karty chtějí říct. Zamíchám si tady ještě Anděle hvězdného Avalonu. Podle prvního rozložení karet mám dojem, že jste víc zaměřeni na druhou polovinu vztahu, ne na tu svoji. Přičemž naopak by se měla teď pozornost přenést víc směrem k vám, tak uvidíme, co na vaší straně bude ležet. Mrkneme na to. No jo. Vy sami o sobě do všeho vkládáte hodně úsilí, přesvědčení, vnitřní síly, ale i vnější síly, až i jako docela dost nátlaku, že mi přijde, že jste schopni určité vztahy i tím jako poškodit. Nemyslím nějak zásadně, ale vlastně ten nátlak v druhých jako způsobí jenom to, že se víc uzavřou nebo že budou méně přístupní. Takže vlastně vy volíte neustále a dokola špatný klíč k otevření dveří. Když se podíváme, co ten druhý, tak je to jako v klidu, už si na to víceméně zvyk, tak to máte štěstí. Ten druhý sám o sobě je tam jako spokojený, je tam takový energii, že má určité vhledy do vztahů, do věcí, je v souladu sám se sebou, o nic se tak nesnaží, možná proto, že vedle něj stojí někdo, kdo to zvládne i za něj, že jo? Proč by on ještě měl do toho vnášet nějakou sílu? Když se podíváme na to, čím toho druhého voláte,
čím ho přitahujete, tak je tu taková dětská energie. Jednak řeknu, co si myslím. Je to i poměrně dost mělká energie, že to, co řeknu, nemusí mít vždycky nějakou hloubku. A ve spojitosti s tou silou to má takový destruktivní potenciál. Dokážu říct i něco, co může druhýho zranit a ještě se můžu dívat, že ho to zranilo. Jako. Takže tím mně přijde, že to je taková jako bezbraná energie vlastně ve výsledku. Že ten druhý se tím může tak trošičku bavit, že to tak máte. Jo, že si, jakože vám nedochází nějaké věci, co způsobujete tím, jakým způsobem komunikujete s tím druhým. A on se tím tak jako v poklidu vlastně baví. Čím volá ten druhý vás, je vlastně taková nezávislost. Já si tvořím svůj život. Podívej se, já prostě volím pro sebe něco jiného. Takže to, že ten druhý není pro vás jistý, tak to vás vlastně vede takový k nepříčetnosti. Jako možná proto tady pořád o něco usilujete. Ale on jako, proč bych si nemohl jít svou vlastní cestou? Takže takové to nelpění na tom vztahu, takové to jdu za hlasem svého srdce, to vás vlastně prudí, se mi chce říct, ale zároveň vás to strašně láká. Vlastně vám to hodně blízký. Když se podívám, co přinášíte do toho vztahu, tak je to taková velmi zvláštní energie těkavosti. Je tam radost, ale zároveň stejnou měrou, jako ta radost, tam je pak i ta rozmrzelost nebo nuda. Přičemž mně přijde, že ten druhý by si třeba určité aspekty nedovolil prožít tak, jako když vás má po boku. Jakože s vámi si teda dokáže taky bejt chvíli jako v té nudě, dokáže s vámi bejt rozmrzelej a potom v určitý chvíli zase skočí na tu vaši energii toho jásání a hurá akcí a jdeme do toho a super. Že vlastně té druhé polovině vyhovuje to, že v takových mezifázích, do kterých vy nevidíte, ale kdy ten druhý to cítí do těch mezifází takového jakoby melancholického smutku, mu přijde vhod tahleta energie. Ten druhý přináší do vztahu hodně jako sexu, hodně jako té pronikavé sexuální energie. Tady mi chodí pod tím SM holí samozřejmě klasicky mužská pudová sexualita. A taky hodně velká pracovitost, odvaha pro nové počátky, rozjezdy, úplně se chcem říct, rozjezdy pro hvězdy, možná protože tadyhle vidíme pana Rohlíčka, jak sleduje ohňostroje hvězd, takže možná i proto tahleta energie je vám i nějakým způsobem blízká, protože je taková skopcovitá, jo, přijde mi, že je skopcovitá, takováhle pronikavá energie, rohatá. Čím ho odháníte, když jako jdete za svým? Vy toho druhého odháníte tím, když nehledě na to, co se s vámi děje, jdete za svým. Když přetahujete svoje síly, když potlačujete svoje stinné stránky. A řekněme to, že potlačování těch stinných stránek probíhá tak, že si to vůbec neuvědomujete, že se zaměřujete pořád jenom na nějaké zisky, nebo na nějaké cíle, nebo na to, za čím jdete, že se jako umanete pro nějaký smysluplný cíl a za ním jdete, no a ten druhý je z toho je úplně na mraky, když to takhle řeknu. No, ten druhý vás odhání zase takovou jako energii, že nestíhá, že neví, co dřív. A to vás dovádí k šílenství. Jakože si to neumí zorganizovat, nebo jakože že vám jako v tu chvíli přijde neschopnej si to zorganizovat. Přičemž mně nepřijde, že to má tím, že by byl neschopnej si ty věci zorganizovat, ale vlastně opravdu tam má poměrně dost odpovědností, možná víc než vy. Vy si to možná jenom neuvědomujete pro přímočarost nějaké přímočarost svého života. A tadyhle je větší odpovědnost za i druhé lidi. Chodí mi tady hodně dětí nebo hodně rodinných příslušníků, kterým já potřebuji vypomoct, nebo kamarádi, kterým potřebuji vypomoct. Je tam větší vazba sociální a
tohleto vás úplně jako rozhazuje. Jakože se cítíte dotčeni, že tu energii nesměřuje k vám, ale že ji klidně směřuje a frncá prostě k někomu jinému, na kom vám konec konců vůbec nezáleží. Ale tadyhle mi přijde absolutní klid v tom, jo, že on vás tím sice odhání, ale jeho to hluboce naplňuje. Vám nesejde na tom, co je pravda a co není pravda. Nesejde vám na tom, co je iluze, není iluze. Nesejde vám na tom, konec konců, jestli se zamilujete. Protože to pro vás není vůbec důležitý v tom vztahu. Jestli se zamilujete, jestli se budete milovat, nebo buď jako jste přesvědčeni o tom, že to tam je a nepřijde vám to důležitý, anebo to přesvědčení tam ani nemusí být. No a tomu druhému nesejde na to, jestli to budete zrovna vy. To je hustý. To mně přijde docela hustý. Vaše společná energie, to je vy a někdo třetí. Co znamená, tady jako kdyby ty karty hovořily o možném klínu do vašeho vztahu, nebo o možném trojúhelníku, nebo o potřebě rozvolnění toho vztahu. Zajímavý. Tak konec konců je to obecný výklad. Takže pro ty, kteří jsou v pevném vztahu, to může skutečně znamenat vklín vražený do toho vztahu, buď na vaší straně, nebo na tom na té druhé, i když tady to vypadá, že ten druhý má tendenci, že to může být někdo jiný. A v případě, že to je čerstvý vztah, tak možná tam není na té druhé straně ještě to vědomí, že to je vztah. Možná pro vás je to víc vztah, právě protože vám nezáleží na té lásce. Takže jde o to dát věcem jako ještě čas, aby se nějak přeskládali, přeuspořádali. Iciel, mnohočetnost. Ta mnohočetnost mi ladí s touhletou kartou, kdy jsem říkal, že tu něco vchází. Pozoruj kvalitu míru v sobě. Chraň se. Uvědom si proměnlivou rezonanci se světem. A to je to, že to je proměnlivé. To, že to není tak dané, jak vy si myslíte, že to dané je. Karty ještě nejsou rozdané. Silně vyzařuj. Udělej revizi svých plánů. Nejděte si slepě za svým. A kde cítíš zklamání, tam se vzpíráš přeměně myšlenky v čin. Nesměřuj se s nepřijatelným, očekávej více. No, ten Icel mi říká, že jako tak, jak to popisuju, že je to vlastně v pořádku. Vy se nemusíte směřovat s tím, co tady takhle je. Vy to můžete konec konců i vyměnit, když na to přijde. Když vám přijde, že ten druhý o vás tolik nestojí, nebo když vám přijde, že máte možnosti. Nějaký návod se vám ještě dostaví. Máme tady jezero a teď je to velmi zajímavé, protože princip nahoře je strmé břehy, které představují možné nebezpečí v životě. Princip dole zárodek, něco nového se rodí. A pozor, máme tady sestup ducha do hmoty, který představuje ten trojúhelník, který sestupuje. Je to pomyslný klín, o kterém jsem tady hovořil, a vytváří energii jezera, tedy klidného jezera. A chodí mi říct, že vlastně se věci vyklidní tím, že do toho všeho vstoupí někdo třetí. Nebo že do toho vstoupí práce, nebo že do toho vstoupí ještě něco jiného. A tady nechte působit na ten svůj vztah ducha, nechte působit toho ducha do té míry, že ovlivní vývoj těch událostí. Nesnažte se je mít pod kontrolou a uvidíte, co vám to přinese. No a rada? Bojíš se, že tě někdo potrestá za to, co děláš? Možná, že tam nějaký strach máte. Možná, že máte strach z toho, že se taky něco provalí. A možná máte strach z toho, že když uděláte rozhodnutí, že vás za to někdo potrestá ve smyslu, když se rozhodnete pro někoho jiného. Když toto zpracujete, uleví se vám. No a my se uvidíme příště. Mějte se krásně. Ahoj všichni.
Rád bych chtěl poděkovat všem svým trvalým patronům, kteří mě podporují. A s jejich pomocí mohu tvořit nás ten YouTube kanál s lehkostí a jsem za tu podporu velmi vděčný. Takže milí patroni, děkuju vám pěkně.